Takže dobrý náš šiverní pejskové, a teďka mi tady on dvak to fagotnul a změnil mi kameru, ale whatever, znova už to nedělám. Vítám vás u další epizody, jak jsme zdají, no, portal 2 kop. Už fucking zvyk, branch 1, mapa. Vůbec nevím, what the fuck is this. V minulé epizodě jste mohli vidět náš nehynoucí skill, takže počítejte rozhodně do budoucna s tímhle. A my už jdeme na další mapu. Díky za skill. Já jsem se snažil zjistit, co to dělá, a pak jsem si jenom všiml, jak to pod tebou mizí. Fakovat, vole. Tak teďkon tady budeme působit s dětem v psychiatrický léčebně smích, jo, takže pochopíte. Jsou funny. Počkej, jak se ti to zabilo? No ten bridge mě rozjebal, že jo, co ti stává. Je to trochu pesimistická epizoda, kde budeme mluvit asi takhle. Já nope, já jsem teď, že běž fagot. Ach jo, co tam máš? Co to je? That's what he said. Well, get me somewhere maybe, bitch. Možná tím flowem nebo tak, to asi nope. Já tě dostanu, počkej. Tam máš třeba buton. Aha, já nemůžu ukazovat, protože to je fucking sklo. Tam máš tvůj bridge zase. Go. Shit! Shit! Pokouřil jsem mu čuráka! Take that. Take it like a whore. Kybat? Take it! Jo. A... place it. Musíš to dostat ke mně, protože já to mám... Jo, už vím. Počkej, to je buton. Co? Na co je ten buton? Nevšim jsem si, co udělal teda. Je to jenom na chvilu a vypadá to, že... Ale když udělám tohle, tak... Co dělá ten skurvený buton? Brain fart. Takže co teď, můj bratře? Pro mě tamhle bychom se to mělo odebat, aby jsme se mohli to. Takže já potřebuji to. To se odebe tak, že ke mně dostaneš kostko. Hele, můžu teoreticky jít tu, že jo? Hello. Kde? Jo, vole, no tak vidíš. No ale stejně to nedostanu, protože tam je blue shit, že jo? Ježíš, dostaneš, čum. Můžeš tuhle sračku... Holy shit! Ten... On je u mě? Ten flow? Jasně, vole, debile. HA! To je fagot. What? Jak to, že je u mě? Naber flow, kurva. A dej ho sem. A jak ho mám dát asi tam, ty? Genius, vole. No tím, že projdeš tou... Ano, a zruším si portály K. No, a můžeš ho aspoň nabrat ten flow, nebo ne? Yep, totally works. Můžeš ho nabrat, nebo ne? No nabrat ho můžu. Ale nemám ho to tolik kam dát. No tu je něco! Holy shit, tam je něco! Jo? No ty vole, to je gay. Tak já nevím, hele. Je tam něco důležitýho? Nope, a teďka chcípnu, protože... Vlastně nechcípnu. A je tam nic. Já tam zase můžu hodit tu kostku, víš co? Třeba takhle. Čo? Nemáš to tam teďka opened, tamto? Close enough. Potřeboval bych tohle button zmáčknout a měl bych to open. A aby si zmáčknul ten button, tak potřebuješ mít flow tam. No a potřebuješ mi kostku tu, aby si z toho debal ještě. Potom ne. A kde potřebuješ mít flow? Nebo. Nebo tak, no. Well, this is... Jak se to vyzmenuje ta mapa? To není. Share it, myslím. Share it? No, takže to musíme sharenout. Takže, like, comment, share! Share jsme ještě nikdy neřekli, ty vole. Ano. Takže ne, jenom sdílejte za svou babičku. Ale jako přímo share. A co dělá toto, že jo? Furt nechápu. To bude to... Jádro pudla, tam to něco dělá. To je shit, něco vzadu, no. Jo, tam to odjebává, shit,
tak počkej, tak já jdu zpátky, udělej mi bridge. Bridge ti neudělám, musíš udělat bridge ty mě. Jo, tak běž. No trolls, dělej. Okej. Okay. Udělej mi no, bridge. Ale teď já se zase nedostanu k tomu buttonu, víš? Oh shit. Takže tam nech kocku, na tom buttonu. Já tam nechám kocku. Ať mám perma bridge. Sperma bridge, a pak... Sperma. No, máš perma bridge. Tak... Máš mě button. No, doleva se podívej tam. Ty musíš... Jo, no! Já tam šel portál, já tam šel do portál, dobrý, tak zmáš něho ještě. Neschodej se. A teď mi zmáš bridge. Jo, bridge, aha. Tak, já tu kostku zmrdám tam, k tobě. Máš kostku. Počkej, počkej, počkej. Kde? Jo, tam! Shit? Ale já to stejně mám blue shit. To počkej, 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 I might get it. Běž to, běž na tamto, na button, abych měl bridge. A něco zkusím. Protože jo. ten button možná odebává i to modré u mě, víš. A nebo taky ne. Nope. Takže modré u mě musíš odebat nějak ty, abych sem dostal kostku. Tak já zkusím button. To je kostka nová. Oh, takže to pár, já jsem posral všechno, co jsme měli. Yep. Počkej, ne, počkej. Tak počkej, tak ještě kostku. Dobrý. Takže zase ji dostaneme tam, kde jsme ji měli, jo? No to znamená button na kostku, teda kostku na button. Na button. Bridge. Vlastně ani nemusíš, jenom mi udělej tam, abych mohl střílet. Aha. Jako odjebuje mi to sračku, já tam vystřelím odsaď. Pak mi udělej bridge. No vlastně ani nemusíš mi dělat bridge, vles. Jsme dva geniové. Co to tam máš za button na kostka? No, teďka si tam. A tady teďka... je ještě nějaký shit nahoru, koukej. No! No, a flow tam dostanu nějak? Dá se tam dát portál? To nevím. Teď ho máš pod sebou, ty žide. No tak pod sebou, no, dá se no, tam dát portál. Tím pádem jsme opět v prdeli, protože... Že flow je u tebe, no. A tady ta sračka se nedá odepat, tahle, tady ten. Třeba nějak jo, já se zkusím kouknout k tobě, třeba něco vydeduku. Já se zkusím kouknout k tobě. No vlastně. Přesně tak. Stejně navzájem proskováme své části. Odebej mi prosím tě na druhou stranu, tam tím. Jo, ty nemáš most. To jsme v píči. Tak já se zabiju. Počkej, vole, proč by se zabíjel? Ne, GTF. A ty zase mám bridge. Udělej mi bridge. Ty jsi, tak jsem nějaký otrok. Tu jak je se dělá tímhle? Jo, tam. No trolls, please. A že tu dole máš nějaký shit, to tě vůbec jakože nesere, jo? Který bys mohl vystřelit kostku třeba. No mohl, no, ale nevím kudy stejně. Jo, tam nahoru, hej! Genius on the... No, tak jo. Tady, tak si tady. Takže tady tě mi vystřelíme. Já už vím, kámo. Takže proces ještě jednou udělej, ten samej. Bridge, no, musíš mě dostat na druhou stranu. Make me bridge. Uděláme kostku. Make me bridge. Kurva vole, to je nějaká postižená. Nechtěla skočit, dobrý, mám kostku. Skáče jenom tady tím butonem, odjebej mi sračku. Hodím mrtku. Ještě. Zoom, na co máš ten zoom? Dobrý. No, teď. A teď hoď tam dolů. A ona odjebe na chvilku nějakou sračku, a jenom na chvilku. Takže sleduj. No, u mě modré. So. Ale dělá to jakoby, jako sinus, prostě furt. No. Já bych tím pádem teoreticky... Jo, já vím, tam buton zmašni, tam ten. Za tebou, hele. Já tam nemůžu point, jo? A stay. Look at the genius. Oh fuck, já jsem zapomněl nabrat ten. Flow. Mohl bys mi hodit flow, jo? Teď flow. Projdi zadem. Tam neprojdeš, shit, že? No počkej. Ale já bych mohl udělat... this?
A to tam bude keepovat tu kostku. Jo, a pak můžeš projít zpátky. Jak to, že to tam nekeepuje? Jo, nej, to keepuje výš než má! Já jsem zabiju teďka! A já jsem teďka v prdeli. Prosím tě, pojď mi oddělat ten portál pode mnou. Já se nemám jak dostat teďka nikam. A teď, milí dámy a panové, vidíte mého vězně. Teďkon ho můžu rapenout. Oh shit, a sebe taky. A víš, že jsi ten portál mohl dělat sám, ty džíně? Jo, jak? Takhle. No, ale to já nemůžu právě, víš, blbečku. Jo, ty tam máš ještě jeden. Well, I fucked it up. Takže tu lít asi kostku bych tam asi nechal. Ale, jakože ono, teorie je dobrá. No hele, možná, dobré. Ještě, takže speed up. U tebe, že jo? A myslíš, že bych nestihl tu kocku vzít? Tu kocku vzít? Kamir, bitch! Jo, já jsem vlastně už na ní speed up ani. Takže speed up! Tak jo, prosím tě, udělej mi button, že jde. Promiň, to nebylo. To nebylo schválně. Ach jo, to je, jak tohle bude vypadat na video, to je tvoje číslo. Tohle přece nemůžu speed upnout, vole. To ne. Vzebíjí si kostku, ty debile. Ty jsi tam měl za sebou, what the fuck? No víš, to bych taky mohl? Ne, to ne. Stupidest idea. Takže, dáme. No, press the button, please. Tady to je speech Chambers of Madness. No. Tak. Speech Chambers of... What do I do now? Hele, teorie je taková. Teď potřebuješ zničit tuhle šitku. Jo. Hej, to mi neříkej, že ho tam nemrdnu tu kost. Jo, ona dlouho letí dolů totiž, to je ten problém. Ona je to kurevsky dobře vypočtená, aby to nešlo, ty vole. Hele, koukej, ty si můžeš si zkusit oddělat tuhle sračku a nějak to prostě projít? Co, čím to odděláváš? Batonem? Anebo jako tam, stoupacím? Tam tím. Mačkacím. Jasně. Tak, no. Ty se chceš dostat ke mně, protože sem chceš dostat flow, že jo? No jak se k tobě ani nepotřebuje, tam potřebuje dostat ten flow, že? A nejde se třeba nějak... Podle mě... Stoj prosím tě na místě? Jo, zkusí to oddělat, na dlouho to vymrdáš. Ah! Já jsem na to přišel! Holy shit! Don't move! Look at this shit! Pojď sem, ty skurvená kocko! Come here! Bitch! Stoj! Fagot. Splní tam nervy pořádně. Jo, teďka tam můžeš dát to. A můžeš si prodloužit flow. Oh, vole, super. Tak, give me that shit, son, a potom sem. Tam půjde člověk. Respektive já. Respektive... Jak? Jo, vlastně my celou dobu potřebujeme tebe dostat tam, teď mi to teprve došlo. Jakože tam, na tu druhou stranu. That's what she said, no. No a... V čem je kurva problém? Přeskočit rovnou, vole. Ne, ale vole... Podle mě... No. Jediné, co je třeba udělat, je položit buton... kostku na tamten buton u tebe, tím pádem u mě je most a my oba přejdem. Ne. Protože já nemám most tady, ten druhý, já mám ten první, víš? Já vím!
já ti to tam udělám, ty tam položíš kostku, zabiješ se a projdeš to mojí stranou. Tak dělej. Ale to je hack? Tak to hacknem, pojď dělej. Ale já to chci solovnout správně. Tak to, zkusíme to jestli hacknout a když tak neskočíme do toho, do exitu. No. Takže... No já se musím zabít vůli tebe? Are you fucking kidding me? Si jo. Tak ano. Skoro to jumpnul. Téměř, vole. Kdybys měli trochu bunny hop skills, tak bys to jumpnul jak nic. Takže co teda potřebuješ? Stoj. Udělej novou... Hele. No, whatever, když tak to uděláme celé znova. Udělej jo. Novou kostku. Já ti ho tam mrdnu. Ty ji hoď na buton. Já ji hodím na buton. Zabij se. A projdi to moji stranu. Jestli tohle bude fungovat, no to určitě nebude fungovat, že každý má jenom svoji cestu, podle mě. Ale, dost dobře to fungovat může. Takže uvidíme, dámy a pánové. Myslím si, že jsme se tím tady jepali zbytečně a hacknuli jsme tuhle mapu, tak určitě. Hello, já jsem jakože tady, jo. Tudy, ahoj. Proč to nejde, kurva? Protože tady potřebuje být kostka. Na tomhle. Oh my goodness! What? How? Takže teď musíme nabrat flow a dostat ho tam. No tak to tam nedostaneme, protože... Jo, tady... nejdřív si já potřebuji udělat portál tady. Pak udělám novou kostku, hodím flow tam a pak se tam dostanu tím, že... Že to hacknem. Ale jo. To nehacknem, protože nebudeme mít tu kostku na tamtom. No tak to zkusíme aspoň nehacknout a zkusíme to znova. Ale byla to dobrá idea tohle, ano. Docela. Takže teďkon se dostaneme kostku zase k tobě. Jo. No, to už si pamatuješ, jak jsme takže udělali. Vidím to na speed up! Já se prostě netrefím, vole, znova. That's what he said. A konec speed upu, take that shit and then hump it, hoď to tam. Jo, done did it. A jsme tam, kde jsme byli. Tady já ti to teďka můžu udělat flow, ty si ho prodloužíš, že jo? Jo, a teďkon mám portal tam, který nesmím v žádném případě dát pryč, nikdy. Jo, takže don't jako press never. Left click, vole, never oddělej say si... Never. Oddělej si left click z toho. Já... No, a teď potřebuji udělat jednu a já nemůžu udělat ani shit, že jo? Ani nepotřebuješ udělat shit. Jenom mi dej, aby to ty skakalo. Vole, já si myslel, že tě zabiju a pak mi došlo, že jsi to udělal dobře. Oh my goodness. Jasně, že jsem to udělal dobře. Jsem holy genius. Shit. No tak a jak jsi to dostane? A teď. Ty se to styl nedostaneš, jako... Ty jsi to, podle mě jsi to trošku jakože... Moc... rychle udělal. Takový zklamaný hlas. Sedím s familiár. Ne. Samozřejmě to není zrovna můj problém. Ale... Ale kam jí mám mrdnout, aby... Neboj, ten flow tam udělám jednoduše. A... Podle mě... Jo, ty kriple, ty jsi tam měl mrdnout z toho, jenom do toho flowu. Chci přijít k tomu a dát jí tam. Speed up! Tak a tady jsme v části, kde doufám, že to bude fungovat. Tak můžeš, vole, smrti. Jde tam? Shit! Počkej. Ještě to není ztracené. Ne, jo, ještě to není ztracené. Like this. A like this. A prodlouž si kostku už rovno. Takže, super. Milí dámy a pánové, docílíme přesně toho, co jsme chtěli docílit. Epic on dancing skills compared with original now. Ty vole, to jsem... To bych ani nedal já, vole. Damn heights, though!
Jo! Epic a teďka... No teďka konec, vole. Teďka... Jak jsi tu dostal? Jo, to most to udělalo. No, takže my se like, stavilo. Comment, share! Share. Nejen like. S babičkou. A já se tady schovám, tady jsem ještě nikdy nebyl. Sáně, zahrajeme si na schovku. Fuck. Tady je takový jumping jack flash. Co jsem se dostal? Holy shit, já jsem zpátky. Já jsem myslel, že jsem to solku.